Tak. Ráda, díky. Jsem řekl s těma růžovýma brýlema. Oj, co to je? Oj. Česko. A co jsem ve svý, kde i ne. Jak jste zlepšil? Jak jste zlepšil? Zlepšil. Malou, nějakou malou věc, kterou se díky vaší práci změnil se k lepšímu, anebo Česko? Ale tak je spousta věcí, které potřebujete jenom zastavit, aby nešly špatně. Jaký smysl vidím ve své práci? Vždycky ráno ve své práci vidím spousty smyslu a přes den se ta marnost skrze ty věci, jak přicházejí, objevuje, ale tak je to nějaký věci posunout. No. A nebejt idealista do té míry, že každý večer spoříte, že se vám ten posun nepoved tak, jak se chcete. No. Tak já chci mít propojenou inkluzivní společnost, která si váží lidi, co jsou pracovitý a vzdělaný. A když se mi to daří, tak mám radost, a když se mi to nedaří, tak jsem frustrovaný a naštvaný, ale druhý den se zase probudíte a jdete do toho znova. Takhle asi. Skvělý. Tak na co jste hrdí? Asi v souvislosti s mou prací, na týmy, který se mnou dělají, ať už na ministerstvu nebo na úřadu vlády, kde já se snažím dát každému šanci, aby ukázal, co nejlepší v něm je. Nekřičím, snad, nejsem autoritativní, ale přesto prostě ty týmy fungují a je to o tom dávat lidem kredit.